get some tequila. Takže pasem dělo, svítom dalšího videa a dneska tady mám další kupování koníčka. Čus! Musím být potichu jako kretén. Jinak omlouvám se asi s ním jinak, ale zase jsem chytla od děku Trýmu, protože ještě tak profesionální. Takže... Já jsem na školu. Já mám teď prázdniny. Kdo má taky prázdniny? Čo? A kdo je nemá? Je to svině. Svině nad a když nemáte prázdniny, nejhorší kombinace, kterou můžete dostat. Kupte si Morgana. Kupte si na Daliu.cz. Ne. Takže, já se budu kupovat tohle arábka. Tohle krásného arábka novýho. Ano, přesně tak. Takže se na to vrhnem. Cože jsem říkala? Jo, Jevel. Tady, Jevel. A cože? Jo, Rebel. Jevel Rebel, bitch. Počkej, tohle jsou nový. Ne. Jo, není špatná, ale já prostě Araby moc nemusím. Tak jo, už Jevel Rebel a... Fum, už jdem. Kam mám úplně přiležovanou nohu. Maxi mi lehnul tady úplně na to, na židle. A já mám nohu úplně ke klávesnici. Mám vykloubenou, jak... Tak do vinery. Jo, jinak jsem tady potkala fanoušky, takže vás zdravím, vítejte ve videu. A my letíme domů. Jinak omlouvám se, jestli si slyšíte cvakání myši, ale musela jsem si koupit novou a ona trošičku cvaká, takže... Tak. Já se prvním nejsem slyšet vůbec, protože musím být potichu. A pak plus tady mám svoji večeři, takže to je vač sexu. Nežer furt. Vidíte, jak furt čere, ani mi nedá. To znělo... No, uchylně! Brr. Je, už jsem tady, tak rychle. Tak, ono mi to přehází stáj, v pohodě, nic se neděje. šípitím. A Volker zůstal na místě a Beauty je tamhle vedle šera. Ingra Orange Garden, Beauty, super na vás. A já se vezmu určitě černou. Choose. Choose. Ten Arab je prostě jiný, takový zvláštní. Tak ty jsi jiná. Tak ty jsi asi jiná, ne, ty boj. Na ty abračící smajlíky. Mně se úplně líbí z té strany. Jak on je úplně... My freaking god. Tak s tímhle koněm jsem naprosto spokojená. Tak si můžu koně vylézt. Ty jsi tady, aha? And fail. Ještě na něj budu muset vymyslet nějaký set, ale to vymyslím po videu. Takže doufám, že se vám tohleto krátký, takový bezvýznamný video líbilo a nebyli jsme nějak tak energetický, ale myslím, že jsme všichni nebo obě dvě takový vypnutější, takže my se tady s vámi rozloučíme až zatím. Čus! Čus. Že vás zdraví, čusík!